zlato, kadidlo a mirha. Ty první nejvyšší, co jsi nám to přinesl a jak se vlastně jmenuješ? Vážení přátelé, dobré duše, přicházím k vám jako král Kašpar, tedy ten, který je mimo jiné považován za strážce pokladů. Přináším dar v podobě zlata, které obdobně jako vaše dary pomáhají potřebným z nejrůznějších skupin a v mnoho rovinách, ne jen té materiální. Předně se jedná o azylový dům Betlém, nízkoprahové denní centrum a noclehárnu. Druhá polovina sociálních služeb je zaměřena na širokou veřejnost. Zejména občanská poradna je v tomto směru specifická tím, že je zaměřena na dluhovou problematiku, která je nám všem, byť někomu jen potenciálně, velmi blízká. Přál bych vám, abyste nikdy neměli potřebu naše služby využít. Nicméně i s krátkodobou nepříznivou sociální situací jsme schopni vás podpořit. Zejména ve službě krizové pomoci, která poskytuje krátkodobě střechu nad hlavou těm, jež se následkem neočekávané události dostali do těžko řešitelné nouze související s bydlením. Možnost pracovního uplatnění nejzranitelnějších osob poskytuje poslední nezmíněná služba, tedy středisko sociální rehabilitace, která byla vždy spojujícím prvkem celé soustavy prostupných služeb v Chebu. Jsem hrdý nejen na mé kolegy a předchůdce, jež byli u jejich zrodu, ale též na samotné město Cheb, jeho představitele i občany, jež nám byli na této cestě vždy oporou. Nyní, v těchto zvláštních časech, jsme za vaši pomoc o to více vděční. A to s vědomím, že se budeme s negativními sociálními vlivy této krátkodobé krize potýkat ještě několik dalších let. Sounáležitost mezi potřebnými a velkorysými je to, co nás do budoucna učiní silnějšími, neboť je to jediná správná cesta. A já vám za to ze srdce děkuji. Já tobě, Kašpare, děkuji za vaši službu společnou v diecezní charitě Plzeň, tady pro zdejší chebské projekty. Vyřiď tohle poděkování i svým spolupracovníkům, prosím. A díky, že své zlato skládáš k Ježíšovým jeslím. Královno, jak se jmenuješ a co nám přinášíš? Já jsem královna Melicharka a přišla jsem se poklonit Ježíškovi a přinesla jsem mu kadidlo. Kadidlo je symbolem modlitby a přinesla jsem ho z farní charity z Chebu jako symbol toho, že kromě materiální pomoci, kterou se snažíme dávat těm, kteří k nám přicházejí, se za ně také modlíme. Naše farnost je doprovází ve svých modlitbách a myslíme na ně v průběhu celého roku. A kdo se na nás může obrátit s potřebou
a s prosbou o pomoc jsou například lidé bez přístřeší, lidé sociálně slabí, obecně lidé v různé nouzi, materiální, hmotné, ale pomáháme například i rodinám, které pečují doma o své blízké, nebo rodinám, které mají doma své nemocné děti. A letos konkrétně z výtěžku Tříkrálové sbírky tady v Chebu podpoříme rodinu Radečka Neuschla, který žije s nemocí motýlích křídel. Moc děkuji za to, že přinášíš kadidlo, tuhle touhu srdce po vnitřní radosti, vnitřním pokoji, vnitřní síle uprostřed všech běd a utrpení. Věří taky všem spolupracovníkům a spolupracovnicím farní Charity Cheb naše veliké poděkování. Jak jsme to co ty poslední králi, jaké je tvé jméno a co nám přinášíš? Jsem král Baltazar a přináším vám mirhu, zvěstující pomývost lidského života. Dovolte mi poděkovat vám jménem hospice svatého Jiří za vaši dosavadní podporu a štědrost, kterými jste nás zahrnuli v uplynulém roce. I díky vám a vašim darům můžeme pečovat o všechny nevyléčitelně nemocné a umírající a poskytovat odbornou pomoc a podporu všem pečujícím osobám. Tváří v tvář utrpení, které odchod z tohoto života přináší, měj mi na mysli jediné. Tím je naděje a skutečnost, že byl prožitý život našich milovaných smysluplný a dobrý. Děkujeme vám, že na nás myslíte a že nezapomínáte na to, že bez vaší pomoci by byla naše služba vám o něco těžší. Nejste lhostejní ke svým bližním a to nás naplňuje pevnou vírou a radostí, především pak odhodláním přinést vám to nejlepší z našich dovedností právě ve chvíli, kdy to budete nejvíce potřebovat. Děkujeme vám. Já vám všem v hospici svatého Jiří děkuji, vyřiji tím taky naše poděkování, naši vděčnost za to, že přinášíte tuto mirhu, toto pomazání těm nejkřehčím a nejbezbranějším, kteří jsou mezi námi. Spasit tento svět.
světlo do tmy vnáší, přináší pokoj i lék. Poselství o lásce patří nám všem, pastýřem každý z nás je. Láska přichází spasit tento svět. Světlo do tmy vnáší, přináší.